Strana 3, prázdná hvězdička, cvičení čtyři, čteme zadání. Spočítej a napiš. Máme zde znázornění pomocí koleček a podle toho znázornění my vytvoříme a zapíšeme příklad, který vypočítáme. Podíváme se na první znázornění. Kolik koleček zde bylo na začátku? Jedna, dvě zapíši. Přišel bez, něco nám vzal, něco nám škrtnul. Bez. Kolik nám toho škrtnul? Jedno kolečko, bez jedné. A my se ptáme, rovná se, kolik koleček zde zbylo? Jedna. Dvě bez jedné rovná se jedna. Jdeme na druhé znázornění. Kolik koleček zde bylo úplně na začátku? Tři. Přišel bez. Co škrtnul? Kolik toho bez škrtnul? Dvě. Rovná se. Kolik koleček nám zbylo? Jedno. Druhý sloupeček. Na začátku byla tři kolečka. Přišel bez. Něco nám vzal. Vzal nám kolik koleček? Jedno kolečko. A zůstala nám jedna dvě. Rovná se dvě tři. Bez jedné rovná se dvě. A poslední příklad. Dvě. Bez jedné rovná se a tady ta jedno kolečko. Jedna. Tak, některá čísla se mi nepodařila úplně hezky napsat, ale vám se podaří lépe, protože máte ořezanou tušku, hezky sedíte a všechna čísla nemáte vyšší než v druhé pomocné lince.